Ahojky, já vás vítám u dnešního vlogu. Dneska je to vlog ve Slovensku a zdravím Ester a Elišku, který mají u mě odběr a pravidelně mi píšou komentáře, za co já jim mega děkuju. Jo, už jsem v pyžamu, začnu to zpětně, pardon. Potom ještě se přesouváme, vlastně teď jsme někde, prostě, kde jezdíme po různých akvaparcích. No a potom tak se přesouváme na pár dní k moři, tady ve Slovensku. A potom ještě jedeme, a potom se přesouváme na Lipno. Každopádně my teď jedeme do restaurace na večeři a ještě vám teď po tomhle záběru vám sem dám záběr, protože jsme byli dneska v akvaparku a ještě něco jsem vám namluvila, takže vám to sem ještě furt dám, ale zpětně, což si myslím, že vůbec nevadí. Takže my teď jedeme na večeři a jakoby jedeme nějakou cestou, kterou vůbec jsme si nemysleli, že pojedeme. Lidi za 20 minut by mělo nějak 3/4 hodiny přestat pršet a bouřka, tím pádem vydržíme na cestu do apartmánu a jakoby já nechci nikoho strapňovat nebo nic, ale tady jsou nějaký ruské. Já nemám nic proti nim, ale tohle fakt mi vadí, že oni tady prostě zpívají nahlas, mají tady zapnutou hudbu, nějaký pomalu reprák. Tak, můžete to vidět sami. Ale jakoby určitě tady jsou ruské písničky samozřejmě, a můžete začít ale super je, že 20 minut a pojedeme a už máme klid. Tady bude takové nahlas. Jo, ještě jakoby šla do vody v poušce. A koukejte, co mám, to jsem si spalila. Nebo nespalila, ale chtěla jsem to zvyčejně, to mám kazela. Jo, Je 10:45 a my vyrážíme do termálních lázní a ty termální lázně, tak to bylo vlastně i to, jak jsme byli včera, ale normálně se mu říká akvapark. Tentokrát jedeme autem, protože nechceme, aby jsme zase museli čekat na to, kdy přestane pršet, protože v autě můžeme jet kdykoliv. Je 11 hodin a my teď vyrážíme do čokoládovny, kam jsem se mega těšila, protože já jsem milovník čokolády. A nejenom, že mi Milka došla, že jsem jakoby za 3 dny ani nesnědla celou čokoládu, takže jakoby jsem velký milovník. Jo. Mohli jste vidět, že jsme teď byli u jelenů a bylo to velice super, až na to, že mi kousali do zadku, do mikiny, do vlasů, no všude, jo. A my jsme viděli teď nějakou čarodej, nevím co, prostě nějakou upoutávku na nějaký dům pohádek a mystiky, takže mě to hrozně zajímá, takže se tam jedeme podívat. Lidi, my už jsme tady a páně, tady je ta chaloupka, já vám ji ukážu, ale mám pocit, že nevím, jestli to ona, protože tohle je právě nějaká restaurace. 9 €. Lidi, my jsme teď v nějaké restauraci a snad první restaurace, kde si myslím, že by mě jídlo mohlo chutnat a je tady něco jako i těstoviny, jo, takže tak. My teď vyrážíme na hrad, takže další procházka, jo. Kilak tam, kilak zpátky. Takže easy peasy špízy. Takže my teď jdeme dolů, za asi 3/4 hodiny má pršet a cestu máme
dělou asi nějakých půl hodiny cca. Takže tak a jakoby tak. Lidi nám teď bouří, takže páně tohle video bude rozdělené na 2 části, nevím, jestli jsem vám to říkala. A mě už ty bouřky hrabe, jo. Já jsem zpívala mňau, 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 jo. Takže my máme 10:03 a my vyrážíme do hotelu. Prvního hotelu, protože teď jsme byli v apartmánech. Ani vám nedokážu popsat, jak se těším k moři, jenomže má být mega zima, jo. Takže tak. Ale i tady je mega zima, já jsme teda cestu mám na nějaký 3 hodiny, dejme to. Lidi, my jsme dorazili a jakože já jsem nadšená, mega jako. Lidi, a je to jakoby 5 hvězd, jo? Jsme přímo v centru a hned u nás je moře a ještě ke všemu máme výhled na moře. Já se mega těším, já tomu nemůžu furt uvěřit. Chápete to? My se teď jdeme ubytovat, protože když jsme přišli, tak když jsme se chtěli ubytovat, my jsme přijeli ve 2 hodiny a ubytování je až od 3. Tím pádem jsme museli čekat ještě 1 hodinu, tak jsme šli na pláž. No a teď se jdeme ubytovat, i když je později a potom rovnou půjdeme hledat nějakou na večeři, takže tak. Mimochodem budu točit své první krvama. Lidi, k nám se něco valí, takže paní, tady vám sem dám fotku, jak už je zamračeno a jakoby i tady v Portoroži nemělo být jakoby fakt hodně bouřka. My teď jdeme na snídani a my máme hnusný počasí. Jo. A to vůbec nevadí, protože se chceme podívat do nějakého historického městečka Piraň. To už mám naplánovaný od té doby, co jsme vůbec naplánovali pomalu tenhle výlet. No, takže tak a prostě nám prší a moc se mi vám nechce přejet zima, ale fouka. Jsem si udělal ulízlej culík, ale už tak ulízlej není, takže nic. Tohle je můj outfit. Lidi, a pokud se chcete podívat, jak právě jedeme do toho starověkého městečka, tak to se budete muset podívat na jiný video, protože za mě to bude docela dost dlouhý, jenom to samo video o sobě, jak jsme v jako tady v starověkém městečku. Takže pokud vás to taky zajímá, tak vlastně v tomhle videu dnešek přeskočíme, tím pádem po tomhle videu se pomalu hned můžete jít podívat na další část, neboli druhou, ale bude to vydaný až za nějakou tu dobu. Takže pokud vás zajímá to starověké městečko Piraň, tak se musíte podívat na další video. Ještě nevím, jestli to udělám jenom namluvený, anebo jestli to uděláme, že mluvím tam já, protože oboje mně přijde dost dobrý, ale ještě uvidím. Každopádně v téhle části tohohle videa se musím s váma rozloučit. Jo, má to nějakých těch 8 minut, to pardon, zkratší jsem to udělat nemohla a to mě ptáč. Takže bohužel kratší jsem to udělat nemohla, už mi to nešlo, takže tak. A pokud se chcete podívat na Piraň, tak musíte jít na další video.